Ahoj, jsem Maki a vítejte se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. Dneska tady máme zase po další době Escape Hororoy, Escape Mereskary Dinner a máme to opět od našeho oblíbeného teda tvůrce, takže se moc těším, že tam něco děsivého bude. Akorát se na to připoju, nebo jdu k Vendovi samozřejmě. Vendo, proč máš furt ty kočky u sebe? Jaký kočky? Mám jen jednu kočku, ale má takovou krásnou animaci. Jsme teda v nějaké restauraci, kde už řvalo... Řvala dívka, zněla to jako dívka prostě. Já tak nevím. Každý má svůj výtah, každý má teda svoje věci, takže každý musí dělat svoje věci. Proč tady některý lidi jsou zase kví a jste rychlejší než já? Co? A dokonce na tý... to your... co? Tam bylo napsáno welcome to your destruction, jakože vítej ve své destrukci, což je ano, divný. Ano. OK. Prostě... Můj výtah je pomalý. To kam byl, no, koukám. Tak celkem jo, no. Teďka jsme opět v nějakých kanálech? Možná, vypadá to na to. Tak. Jinak všiml jsem si, že tahle ten tvůrce si dost oblíbil tyhle ty jako sekery obří. Jako jo, no. Obou strany. Get to the ladder. Máme se dostat... Co tam je? Aha! Dobře? Nikdy bych nečekala, že to bude přímo hned za mnou. Hned za rohem, viď? Hned za rohem, ano. Takže utíkáme, neotáčíme se, viděli jsme ho velmi zblízka, můžu jít přes tu, ano. Na konci jsou schody, nemůžeš to přehlídnout, teda schody. Já jsem je minul. Ne, dobrý, nechytil, ale měla jsem ten jumpscare i tak. Divný. Jo, aha. Jo. No, já jsem je minul, protože jsem jaksi koukal ze zhora, víš, že jsem... se nechytil. Ne, prosím, nech mě bejt, nech, kur... Maki, já se k tomu nedostanu. Jak se k tomu nemůžeš dostat? Běž přes ty stoly pak. Já jsem šel, ale on furt jde za mnou, že on i přes ten stůl leze. No to jo, tak na něj nečumá. Nikdy, když někde utíkáte před něčím, před někým, kdyby se vám to stalo ve snu, nebo kdekoliv, nikdy se neohlížejte, prostě běžte. Já jsem se neohlížel, spíš to vůbec nešlo přejít, když má, co je tohleto? Určitě se ohlížel. Kuchařova hlava, drtička pod náma, chodíme tady po kečupu, hořčici a nevím, co je to zelený. Jinak všimně si ta hlava tě sleduje. Jo, otáčí se. Otáčí se na každýho? Jo, na každýho zvlášť. Asi svýho. Každý má svoji hlavu. To je tak hustý. Tady jsou konvejery, pozor, jsou zpomalený. Já pohra, to zvládám. A opět skáčeme ještě hloubš. A co je tohle? Je to nějaká drtička. Dobrý. Drtička masa asi předpokládám, kde možná dělá třeba hamburgery nebo takhle. To by vypadalo možná trošku jinak, ale to vždycky by z toho šla udělat jakoby předběžná mleta. A pak by se to dalo použít. Tady máme... ještě skákat by to chtělo? Maki, reálně se ti přiznám, že jsem v pozadí teď slyšel nějakou hudbu a já si říkám, když to by tady zvoní mobil nebo co? Jo, začala tady. Ježiši Maria. Je hrozně dlouhý to tam nějak. No, spíš takový to, chcete skákat úplně na poslední chvíli a moc jako se vám to nepovede, protože to nic neudělám. Jo, takhle. Takže ještě by to chtělo skočit, jak dobrý jsi říkala. Přesně tak. Ježiš, zase tady On mi zase před ksichtem se objevil. No to jo, ale jo, vpravo to je. Je to vpravo, jo. Na konci vpravo je oblouk, černý dveře, nebo černý portál, nebo něco takového. Dobře, jo, vidím to, dobrý, prošel jsem to. Skvělý. Mě by zajímalo, jak on se dostal tak rychle z jednoho místa až sem. A třeba má klony. Jo, takhle. A nebo má nějakou potrubní šachtu, kterou vždycky projde. Tím pádem by ta potrubní šachta tvoje musela být brutálně velká. Něco jo, no, jako na baziliška v Harry Potterovi. To je pravda. Tak to bylo divný. Jo. Jinak, co mě vždycky strašně fascinovalo, teďka, když se tady bavíme o těch potrubí a teďka jsem změnila i Harry Pottera, jo. Když si umíte představit, že bazilišek, jak je obří na ty přímo roury, tak se tam akorát jen tak vejde teďka, když už tam je veliký, nebo než umře, že jo, nebo tak. Ale umíte si ho představit, když se vylíhne, jak musí být malej, když se nemůže nikam moc dostat, ne? Jestli tam je nějaký ten, jako když máte dvě roury nad sebou, tak se nemůže dostat na tu horní. Zajímavý. No, jinak, čuč, Maki.
Koukej se hezky do okna a... Probliknul někde, tam. Někde se ukáže, někdy ne. Probliknul tam, my tady otvíráme jak nějaký požární dveře. Unikový dveře, takhle. Jak jo, se máš z toho dostat? Máme tady úhelníky a jo, dobrý. Jo, to by to šlo, jo, by ne, jo, právě. Pohoda. Teďka tady, jo, teďka se asi nacházím v nějaký laboratoři, protože to má přesně takový ty bezpečnostní dveře. Kdyby náhodou něco uniklo, takže zavřete jedny, hned druhý, možná tam uvíznete v tomhletom meziprostoru, jo, většinou to tak většinou bývá v těch filmech, že tam někdo uvízne a umře tam, že jo, ale my neumřem, nebo pak se vlastně spawneme znova. Že chápu to dobře, že ten doktor tady dělal nějaký pokusy na lidech, nebo ten doktor je právě ten, co utekl? Ale zatím nevím, ale měli jsme tady memo, teďka tady máme náznak, že to je nějaká jak laboratoř pod tím dole, takže možná se ještě něco dozvíme, jinak by to, super. Dobře, tak tady asi strávíme hodně času, protože ta pára nechce a nechce skončit. Aha. A rychle se objeví, takže to nemůžete ani přeskočit. Jo, no, jo, dobrý, ne! Jo, takže budu fakt čekat taky s tebou. Vždycky musíš čekat vždycky po jedný. Dvě nepřejdeš. To je svinský. Trošku. Oh, my tady máme dokonce i z ziplinu. Fakt? Jo. Jedu. Sice se to trošku seká, ale to nevadí. Jedu. Úplně zbožňuju. Teďka jsme byli v Červených pečkách u mý ségry s babičkou, byli jsme se tam projít v parku, tam na náměstí kousek, a úplně jsem vzpomínala na dětský den, když tam byl asi před 10 lety, když se tam ještě dřív pořádal, tak tam měli ziplinu, ne jako, že jste se za ní drželi, ale že jste byli v postroji a bylo to úžasný a právě jsme vzpomínali, kde tam co bylo. Ještě dítě. Ano, to je mega dávno. A dokonce jsme tam teďka objevili, že tam byla ropucha, mám i fotku s ropuchou. A byla kouzelná. Ok, jinak proč mi přijde, že tady bude nějaký obří pavouk? Jakože tady jsou ty pavučiny? No. Třeba to je jenom pro efekt. No nikdy nevíš. A nebo je tady právě ta pavučina z toho důvodu, že tady už dlouho nikdo nebyl? Nebo, ale je to fakt takový děsivý, taková teďka by se tady měla vynořit taková ta černá mamba, ne černá mamba, to je jiný zvíř. Černá vdova. Černá mamba. Ale očividně se tady neobjevila, takže jdeme dál, díky bohu. Venda moc nemá rád pavouky. Ano, přesně tak, ale tak v Robloxu mi nevadí. Proto se strašně těším na Grounded. Ne, já nechci hrát Grounded, podělaný pavouci, fuj. A vždyť ho chceš točit. Oh, tady jsem já. Tam jsem já. Ne, tady jsem já. Tam jsem já. Tak jsme tady oba. Ano, jinak tam máme teda to obíčko celý. Zajímavý, jak je to takhle vidět z tohohle toho pohledu. Ale nepřišli jsme vlastně na žádnou tu záhadu, takže pěkně k ničemu teda. Pravda. Vlastně jsme šli z restaurace do laboratoře k pavoukovi, který tam nebyl. Jo, no. Ale co se mi líbilo, takže nás tam někdo naháněl, sice to nebyl takový ten děsivej dusot, jak většinou ty postavy mají, ale i tak to bylo děsivý, jak se hned za náma vlastně spawnulo. Já doufám, že se vám to líbilo, my se uvidíme dalšího videa, jinak trošku mi to přišlo, že to bylo krátký na mě. Okay, obvykle, jo. Většinou tyhle ty obička jsou trošku delší, ale nevadí, škoda, že tam není ta poenta trošku, nevadí, snad třeba příště. Zahrajte si to, my si uvidíme další videa, takže se mějte krásně a čus a užívejte ještě prázdniny, dokud jsou. Čus.